Johann Sebastian Bach. Jsou tací, kteří tvrdí, že to byl ten nejlepší skladatel, jaký kdy chodil po zemi. On půlku života komponoval pro církev, pro kostel, varhanní hudbu, oratoria, kantáty. A druhou půlku sloužil šlechtě pro její zábavu, pro jídlo a tak dále. Člověk by řekl, že tu duchovní hudbu, tam by měl ten skladatel dát všechno, co v něm je a sloužit tomu Pánu Bohu. Zatímco u té světské hudby, no, dejme tomu, že k tomu jídlu by to mohl tak trošku odbít, napsat nějakou jednodušší hudbu. Ale to u Bacha nepřicházelo v úvahu. Ten měl toho Pána Boha pořád stále nad sebou a věděl, že za ten talent, který dostal, se mu musí nějak odvděčit. My teď budeme hrát skladbu, která patří do té světské části jeho tvorby a měla se hrát v kavárně, k jídlu, mělo se k tomu pít kafe. Je otázka, jestli to vůbec někdo pořádně poslouchal. Ale Bach napsal hudbu, která je tak důmyslná, tak komplikovaná. A dokonce pro část té skladby zvolil formu, která byla ta nejdůmyslnější, jaká v baroku existovala. Fuga. Fuga je forma, kde jeden hlas nejprve přednese téma. To téma zní takto. No, pěkně se nám to tak jako rozběhlo. Řekl bych, že tady se rozjede takový stroječek, možná podobný hodinovému strojku, ale brzo uvidíme, že hodinový strojek je málo, že to je spíš nějaká převodovka hodně dobře vyladěného vozu Formule 1. Protože poté, co tohleto téma zazní v prvních houslích, ho převezmou druhé housle a potom violy a potom violončela a kontrabasy. A najednou to téma přechází z jednoho hlasu do druhého a z toho jednoho hlasu se stane čtyřhlas. Takhle to vypadá. Takže první housle. Pokračují a přicházejí druhé housle s tím tématem. A ještě violy a kontrabasy s violončely. To je pohybu, ale to je ještě málo. Pak přijde něco neuvěřitelného, pak se fakt rozjede stroj. Kdo dává tomu stroji energii? Co to je ten motor? V každém barokním ansámblu je to skupina nástrojů, které se říká basso continuo. A to jsou violončela, kontrabasy, ale může tam být také fagot třeba, prostě basové nástroje. A k ním je připojeno čembalo nebo varhany nebo nějaký drnkací nástroj, který hraje akordy, harmonie. Takovýto motor tedy pracuje uvnitř Bachova stroje. To je muzika, která by stačila na nějakou filmovou hudbu, ne, pane dirigente, co říkáte, pohádku nějakou, takovou lehce humornou, kde pak to není ještě všechno. Do tohohle pracují první housle se sérií tónů virtuózních, rychlých, které se jakoby nedokážou zastavit. Perpetuum mobile je to. No takhle to zní dohromady. Člověk si říká, jaké ten Bach musel mít hráče v té kavárně, aby tohle to zahráli. To všechno
je jenom střední část té skladby. Ta skladba začíná a končí takovými fanfárami slavnostními, aby bylo jasné, že prostě koncert nebo to setkání v té kavárně začíná opravdu noblesně. No a o to se starají trubky a tympány. Všimněte si, kolik různých, úplně kontrastních, jakoby nesourodých prvků jsme slyšeli. A ten Bach dokázal tohle všechno poskládat. Při téhle hudbě se to kafe muselo teda v tom Lipsku pít úplně fantasticky. Pane dirigente, rozjeďte stroji.